Tobě nashledanou. Hezký den. Hrozí v Česku cenzura internetu. Své obavy dávají najevo zástupci Pirátské strany. Vadí jim dva paragrafy ve vládním návrhu zákona o regulaci hazardu, který se projednává ve sněmovně. A dnes se potkali zástupci Pirátů s ministrem financí Andrejem Babišem. Právě rezort financí by měl spravovat onen seznam zakázaných stránek. Více si řekneme s Ivanem Bartošem, vedoucím mediálního odboru Pirátské strany a bývalým šéfem Pirátů. Vítám vás ve studiu. Dobrý den. Dobrý den vám i posluchačům. A do našeho studia v Poslanecké sněmovně. Zdravím Jana Volného, místopředsedu sněmovního rozpočtového výboru z Hnutí ANO. Krásný den vám i posluchačům. Pane Bartoši, já začnu u vás. Podle toho zákona mají být blokovány nepovolené internetové hry. Proč hned mluvíte o cenzuře internetu? Tak, tenhle ten zákon není žádná novinka, ani tyto paragrafy nejsou žádnou novinkou. Oni se tady objevili už dvakrát historicky v návrhu pana poslance Farského, který následně si všiml, že vlastně tam pochybil a návrh stáhnul a sám interpeloval proti těmto paragrafům. Pak Věcí veřejných a teď je tady máme po třetí. A je to vlastně jedna ze snah, které probíhají na různých rovinách toho, aby stát dostal v danou chvíli pod kontrolu libovolný, a tady nemusíme mluvit o hazardních nebo herních stránkách, ale libovolný obsah a tento potom obyvatelům České republice znepřístupní. Ale znovu opakuju, jde přece o nepovolené internetové hry. Otázkou je, co to je nepovolené. Tyto firmy, které to provozují, kterých se to má týkat, a toho ministr Babiš tam trochu zaměňoval, jsou firmy, které podnikají zcela legálně v zahraničí. Podobně jako jsou služby typu Facebook, podobně jako jsou nějaké jiné služby, které vy si kupujete normálně v zahraničí a tyto firmy tady nedaní. Zde tedy pod záminkou boje proti hazardu má nějakým způsobem být tyto firmy vyšachovány z této online soutěže. Ministerstvo má ten seznam spravovat, vytvářet vlastně ten seznam těch zakázaných stránek, kterých může být reálně tisíce po celém světě a následně je blokovat českým uživatelům. Tak se nezeptáme, protože tady máme zástupce jedné vládní strany, pana Jana Volného, místopředsedu sněmovního rozpočtového výboru. Ať nám řekne hned, jak to tedy bude. Pane poslanče, připouštíte, že omezení v přístupu na některé stránky po schválení toho zákona nastane? Paní redaktorko, je to v podstatě úplně jednoduché. Máme tady 100 000 patologických hráčů, pokud je chceme zachránit. Máme tady 16 miliard nákladů na léčbu těchto patologických hráčů, pokud je chceme ušetřit. A pokud chceme zamezit přístup teenagerům a našim dětem k hazardu, tak nám nic jiného nezbývá. Není druhé cesty. A co já vím, a mluvil jsem s panem ministrem, než jsem sem šel, on nabít kolegům ze strany Pirátské, že můžou být účastní celého toho procesu a že naprosto transparentně budou tyto firmy a tyto servery vybírány a blokovány. Oni tu nabídku mají, ale jiná cesta není. Pokud, pane Bartoši, jde o nepovolené internetové hry, proč by na ně měl být vlastně volný přístup? Tak tady zaznělo, že jiná cesta není samozřejmě a neříkám, že to je správná cesta, existuje například blokování plateb teprv na tyto zahraniční servy, přece jenom mi přijde schůdnější, i když se mi to také nelíbí, že by tu zodpovědnost byla přenesena na instituce typu bank, než skutečně zamezovat přístupu na internet občanům České republiky. A jak jsem říkal, tyto stránky jsou legální, pouze nedaní v České republice, ale těch služeb je celá řada. A zajímavým aspektem je, že tento zákon je hodně zdůvodňován nejenom samotným výběrem daní, ale ochranou vlastně uživatelů internetu před tímto patologickým jevem obecně. Zaznívá to hodně často v médiích, ale jak vidíte, a zaznělo to tady i u mého předřečníka, v momentě, kdy se tyto firmy v Česku zlegalizují, respektive získají od ministerstva placenou licenci, tak jako mají třeba velké firmy nyní české, tak už to najednou nevadí, že ty uživatelé mohou své peníze utrácet na internetu. A to mi přijde alibistické. Slyším, že chcete v našem studiu v Poslanecké sněmovně reagovat. Pan Bartoš trošičku mlží. Samozřejmě ty firmy, my musíme z pohledu Evropské unie přistoupit nebo připustit firmy tohoto typu na náš trh, ale ty firmy, které budou chtít splnit naše požadavky nebo ty regule hry, budou chtít danit, tak ty budou mít jednoznačné podmínky a bude tam registrace. To znamená, u těchto legálních firm se bude muset hráč zaregistrovat a tím můžeme filtrovat 15-leté, 14-leté děti, můžeme
můžeme filtrovat lidi, kteří berou podporu ve státní životní nouzi, neplatiče, můžeme filtrovat prostě lidi, kteří sami sobě zablokují přístup na tuto hru, ale u těch nelegálních to nepůjde, protože nebudou zaregistrovaní, nebudou mít tento mechanismus. To tady zní ještě daleko hůře, než ten původní zákon teda je navržen, protože zde se hovoří o blokování stránek, ale v tady už zaznívá to, že byste sledovali vlastně přístup na ID k internetu lidem, kteří třeba jsou sociálně slabší. To se mi zdá možná ještě daleko přísnější než ta cenzura, která je teď v tom návrhu. Byl jste špatně pochopen, pane Volný. Určitě, a on to pan kolega dobře ví, oni se na tyto stránky budou muset zaregistrovat, stejně jako se budou muset zaregistrovat hráči, kteří budou hrát do kasína a do herny. To znamená, oni se musí zaregistrovat. A to není přece žádná blokace. Tak ještě mi vysvětlete, pane Volný, jednu věc, proč ten seznam má mít na starosti ministerstvo financí. Protože je za oblast hazardu zodpovědný, to je přece jednoznačné. Bude to ale naprosto transparentní, budou k tomu mít přístup všichni. A jestli má pan kolega Bartoš nějaký sofistikovaný protinávrh, může ho uplatnit v projednávání procesu poslanecké sněmovny, ale podle vyhodnocení ministerstva financí je to zatím jediná možnost, jak ochránit naše občany a v podstatě děti a patologické hráče. Tak pane Bartoši, to je hozená rukavice. My jsme právě díky tomu oslovili parlamentní strany. Setkali jsme se zatím pouze s panem Babišem na ministerstvu financí a naše různé návrhy, jak toto řešit, s těmi jsme přišli. Nicméně tady jenom zaznělo ochrana 15-letých hráčů. Samozřejmě tohle to zaznívá i u zcela jiných důvodů, proč takovéhle zákony zavádět, ale to je teda především vina těch rodičů, že pouští nebo neochrání si ten přístup k tomu internetu. A rozhodně třeba na stránky pornografické se dneska 15-letý i 10-letý uživatel internetu v domácnosti dostane kdykoliv. Takže já bych ty záminky takhle drsně asi neproklamoval ani ze strany ministerstva, protože já si myslím, že ty důvody jsou zcela jinde. Ivan Bartoš, vedoucí mediálního odboru Pirátské strany, Jan Volný, místopředseda sněmovního rozpočtového výboru z hnutí ANO, byli našimi hosty. Pánové, děkuju za to. Naschledanou.